Schválně. Nevyskočí tam na mě něco. Ne. Musím papír po papírku. Jo. Jo. Ne, nemusím. Fakt ne. Nemusí. Jste vzali noviny? U nás dole a ještě od kamarádky. Hledej, Šmudo, hledej. Nic. Nic. Stáhaj se. A teď hledej, a teď pojď hledat. A teď pojď hledat, teď bude zábava. Teď to bude mazat. Někde v obýváku to je. No. A zahrajeme si hru Samá voda. No. Samá voda. Samá voda. Samá voda přihořívá. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. Přihořívá. Samá voda. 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 Ne, tam to není, tam jsme leželi. Samá voda. Přihořívá. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. Tam nekoukej. Samá voda. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Vůbec samá voda. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Tam jsme leželi. Tam to není. Přihořívá. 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 Si kleký to. Nemůžu klečet. No. Přihořívá. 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 Tyjo, to už musí už, tyjo. Pojď, No to dáš. mluvíš. Ne, no přesně. Přihořívá. Tam už to ne. Tam ne, tam to není. Přihořívá. Tam to není. Tak já ti poradím, je to někde pod paletama. No. Tam ne. Tam dozadu musíš šáhnout. Kam máš dozadu? Tam, Dozadu. tam dozadu. Protože jsem vám zachránil život. Jo? Ne, tam to není. Nabídl jsem gel. Jak máš stoleček udělený z toho? Mám za to dostat Tam ne. potřeba, která byla propašována. Tak. Tak. A teď s tou rukou šáhni potom, jak máš ten stoleček, tak šáhni doprava. Simon byl zavřen. Ne, ještě o tu dolů. Tak. Tak. Třeba si Už. tak bylo všechno zbytečné. Jo, neříkej mi, že to nemůžu najít. Byl jste tam, Že- kde byl zabit to. Houby. To děvče sice mělo osobní ochranu. O bože. Chtěl jsem jít Nedošáhnu. Tak No tak jako. dárek nebude, no. ještě jsem zahlédl. To mě pomoc. Jo, běží pomoc. Ty vole, teď to nejde vytáhnout. Teď jsem to tam dával já. No. Byl vy a já jsem zmizel. Pochopte to, měli se dozvědět, kdo jsem. To mi poskytl Ben, to flashback. Jak si ověřil, že říkal. No, No, Eureka. konečně. Identita je půl. Tak zatleskáme.